roce 2013 se kartičky zrodily. Zrodily se Emotion Cards a Storytelling Cards. Když jsem mluvila s kolegyní a ptala jsem se jí, co by tady asi mělo tak zaznít, a ona říkala, no hlavně, ať tam zazní, že je to super. Storytelling Cards můžeme využít na kurze, jak při práci s jednotlivci. Můžeme klást otázky typu, která karta vystihuje vaše očekávání, která je tomu nejpodobnější. Vyberte kartu, která představuje nějakou vaši silnou stránku, která představuje vaši slabou stránku. Cílová skupina, která může používat tyhle pomůcky, je poměrně široká. Opravdu záleží na kreativitě každého a na tom, jak je otevřený novému. Primárně jsou určeny pro lektory, pro psychology, pro pedagogické pracovníky. Každý si v nich může něco najít. Produkty jsou jednak karty, ale také vybavení pro Sunplay nebo Sunspiel terapii. Ty karty v tuhle chvíli jsou karty zaměřené na emoce, potom karty zaměřené více na vyprávění, Emotion Cards a Storytelling Cards, a karty zaměřené na tématiku trauma a stres a karty mytos zaměřené opět na vyprávění, akorát ty podnětové obrázky jsou kreslené, nikoli fotografované, jako jsou u mých Storytelling Cards. Pokud by někdo chtěl rozšířit své povědomí o tom, co se dá s těmi kartičkami dělat, tak se můžou inspirovat na workshopech, na kurzech, které nabízíme. Je to jednak kurz práce s terapeutickými kartami a kurz práce s mořem emocí, anebo kurz Sunplay terapie. Plánujeme také kurz zaměřený na využití karet v kariérovém poradenství. Karty moře emocí se dají využít při práci s jednotlivci i se skupinami. Například při kurzech můžete hned na začátku je použít k tomu, aby si účastníci vybrali, s jakým pocitem přicházejí, eventuálně doplnit otázku, jak to může ovlivnit jejich očekávání od kurzu nebo to, jak budou na kurzu aktivní. Ale můžou se použít na kurzech, které jsou jakoby specificky k tématu, kde se s emocemi pracuje, takže zvládání stresu nebo emoční inteligence, asertivita. Já ráda ty karty používám ve chvíli, kdy klient neví, kdy vůbec neumí pomenovat emoci, tak mu dám balíček a vyberte si a on mi vybere, jo, tohle to je ono. A může to pomenovat, že je to smutek, ale ve skutečnosti je to vztek a je už pak na dalším vyprávění o tom, co to je a jak on to vlastně zažívá. Úspěch v Národní ceně kariérového poradenství mě velmi potěšil v prvé řadě. A myslím si, že je to dobrá cesta k propagaci, k tomu, jak rozšířit povědomí o tom, že kartičky nebo eventuálně i Sunplay vybavení existují. Thank you.